Dámy a pánové, já vás tady vítám. No. Co? Víte, proč to video dělám? Že vidíte i mě. Víte, proč to dělám? No. Zkuste hádat. Ano, hodli jste dobře. Je to děkovačka za 155 odběratelů. Takže já vám tím videem chci prostě poděkovat. Řeknu vám pár organizačních videí. Teda hovno videí, tyjo, taky jsem debil. Věcí, co je v plánu, co není. No, sliboval jsem, že bude video, kde se odhalím. No, tak zde vidíte moji tvář, no. Já vím, není to moc extra. Čekali jste určitě někoho krásnějšího. Vidíte? Hejtři. Klidně si hejtujte, mě to je jedno. Mě ke konci natáčení prostě nedoženete. No, to je jedno. No. Sanitku určitě natáčet dál budeme. To bez pochyby. No. Chystáme na vás to překvapení, až bude hotový, tak samozřejmě něco natočíme, nějaký takovýhle věci, co se týče představení a tak dále. A co dál? No. Pak počítejte, že o prázdninách tady natáčet budu, ale asi tak první dva týdny nebo tři týdny nebudu natáčet, jelikož budu pryč. Ale nebojte se, pak si to vynahradíme. O tom není pochyb, dámy a pánové, o tom není pochyb. No já vím, že mluvím, že mám takovej hodně hluboký hlas, ale já s tím nic neudělám, že jo. Já tady nebudu mluvit takhle jak Buzík, abych takhle mluvil. To jako fakt ne, to radši budu mluvit takhle, jako abych mluvil jak Buzík, nebo mluvil takhle. Tak nasrat. Prostě takhle normálně budu mluvit, že jo. Já s tím problém nemám, abych mluvil normálně tak, jak mluvím prostě klasicky. No, co se týče dál organizace. No, chystáme natáčet nějaký další seriály známý. Jako ty, co neznáte, tak proč bychom to natáčeli, že jo. No, tak chystáme se určitě něco dalšího natáčet. Máme roztočených pár dílů, který hodláme pak vydat. Pokud budete ovšem chtít, to mi klidně napište dolů do komentářů, že jo. A no. Co? No, co? Vidíte mě, vidíte různý takovýhle věci, vidíte za mnou odstín barvy mýho pokoje, nahoře bílá, tady červená, za mnou teda. No. Tak to bude asi tak všecko a já vám tímto fakt chci moc poděkovat za velkou podporu, co jste vy pro mě udělali. Bez vás bych nebyl tam, kde teďka jsem. Díky vám jsem docílil toho, kde jsem teď. Mockrát vám tím děkuju a určitě vás budu bavit, doufám, že vás bavím, ale budu vás bavit videama dál. Čekejte určitě nějaký další videa, kde se taky zasmějete, určitě zase něco natočíme z Mafie, to určitě, pak zkusíme Amnézii, pozor, upozorňuji, budu posranej strachy, já nesnáším takovýhle tyhle ty hry, ale co bych pro vás neudělal, pak bychom možná zkusili Slendra nebo Outlast, no tak u toho budou posraný strachy všichni, ty co to neznají, teda, no, oni to znají skoro všichni. Takže dámy a pánové, ještě jednou vám moc krát děkuju za velkou podporu. A já se teda s váma loučím a zase někdy, teda spíš určitě, já se s váma teda loučím a zase někdy zdar.